Tak, dobrý den, pane, vodu, jednu, druhou. Thank you, goodbye. Servus, Jožiš, co to za... co to je? Dobrý den. Hello there. Dámo, máte strach z covidu? Ale už to tak není, tak tragický je. Covid už skončil. Je to se naschle, vypadá to zajímavě, naschle. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu ze hry Center Station Simulator. Tak, já jsem opět tady v tom mém sklepení, kde tady dělám ty mé hokusy pokusy. Tak, jsme vlastně prakticky tam, kde jsme minule skončili. Já jsem tady jenom doběh, trošku jsem si přinesl uhlí, abych mohl tavit. Když se něco... Něco... Všechno tam zůstal belík. To udělalo víc, nebo co? Jedno šutru. Cajk, tak my jo, my vlastně tady řešili, že jo, ten bláznivý ten cement, asfalt, tak jsem nevěděl, jak to mám vyrobit. Jsem totiž pak zjistil, že tady píšou třikrát stone, a se asi počítá jako ty belíky, že jo, já jsem tam tehdy dal jenom jeden belík a jeden belík písku, jo, a zapnul jsem to a dělal jsem se, že to nejede. Že tam si asi minimálně tři belíky písku, teda, no, aby si to vzal, tak tam máme, teď by to mohlo začít vyrábět, kdyby nepadla energie, jsem chtěl říct, ale Ale to nemůžu čistit celá ryby. Máme tam teda ten úkol, máme vybudovat, nemůžu vzít náhodou, nemůžu vzít výzhledu. Vybudovat to parkoviště, tak jdem na to. Já vás asi nebyl otvírat automaticky, aby se nám tady objevili první zákazníci. Tady ty fungují, dobrý. Čekat, jsem to viděl vlastně tam někde, přeskočím to, že jo. Hned na začátku, jak jsme tady objevili. A taková já doufám, je teda asfalt, no, si to píšu centový pen. Jo. Jo, takže takhle prostě, no. Jako třeba tři místa, aby co, začali jezdit zákazníci vybudovat, jo. Asi, celik. Jo, já vím, že ty soláry jsou vlastně úplně na druhé straně baráku, pytle. Dobře, jak tam zaběhnem, se mi tu čelo, ty jo, tam vybudovačky, už to ty vypadlo, tady se ušpinil tenhle, no. Tady on se jenom ušpiní, už to vypadne, to chtěl opravdu jít. A na tom zapracujem. A očkej, co běží? Tohle neběží, tam vyplí. Ne, tak. Až. Čekám, že... Má to fungovat teď? Tak. Čudík je červený, jak by to mělo jet. Tak snad to funguje, no. Kolik to dává? Jeden. Byl předtím. Možná jak jsem se nahrál do hory, jak tam byl nějaký zaseklej. Tak, tady děláme. Dělám tady cíličky do foroty. Nějaký, je poslední železo, dneska bych opravdu chtěl. Tak až nějakou měť tam dáme. Zapracovat trošku tady na tom bordelu, ať se nějak tyhle tady. Nějaký skladiště, koukal jsem, je tam teda mimochodem nějaký storič na ty rudy, tam je taky, jsem si nevšiml, je tam, ale nicméně, takže ty taky bude moc skladovat. Já koukal se autor, ty každý den vychází nějaký update, aktualizace nebo nějaký fixy rychlý. Budu klidně dvakrát, třikrát za den, tam něco takhle přibude, nějaké věcičky a co se tak podle toho popisu, co tam se všechno upravuje, že kde jsou bugy a tak, jako, to je pá. Myslím si, že to bude jako skrytý klenot, tahle hra vlastně. Podle toho se jí dá dělat a tak. Nějaký ovoce, že se tady bude dát pěstovat, potom co budete prodávat. Jo, to uhlí, co jsem vlastně teďkom tady přitáhl, že by se z toho měl dát nějaký pitlíky uhlí vyrábět a prodávat to taky zákazníkům. Co tohle jede, to teda jede. Svítí tady červený tý, tak to jede, no. Tak, poslední ten, jo, takže parkoviště nějaký máme, jo, jako. Takže začnem prodávat vodu. Aspoň. Uvidíme, co tam bude za produkt, další nějaký. Jo, gratuluju, až první klient je na cestě. Dobře, tady se nám to, že se můžeme rozšířovat to parkoviště, jo, a tady ten sloupek, jsem koukal nějaký to, že budou platit za to parkování, potom, že budete víc vydělávat, love. OK, a kde ho uvidím, toho prvního klienta? Já už ho chci vidět, to tady funguje. Aha, on už je uměř, nebo co? Běžte ke kase, použijte Ečko na kasu, počkejte zákazníka, double click. Na objekt to bych asi, jo, přijelo auto nějaký, vidím, ale. Opadí, mám tady výbornou vodu. Tím ještě, než přijde. To tady vyměnit. Sakra, třeba bych železo.
Až dáme tam třeba stříbro. Přijízděli, to bych potřeboval, co tady nevidím, co tady nemáme, třeba tohle zlato. Dobrý, jdem na zákazníkem. Kde? A už tam jo, jde. Někdo už jde. Dobrý den, pane. Vítám vás. Jste můj první aha, vy jste paní, pardon. Vítám vás, paní. Moje první zákaznice, jdete nějakým zajímavým stylem. Co pak, nestihla jste to? Záchody tady ještě nemám, teda mám vlastně, ale myslím, to pro zákazníky nebo jen pro zaměstnance. Cávík, máte pěknou uniformu na sobě, montérky. Co? Je, pozor. Pozor na ty dveře. Pěkná taška na nákup. Bude od prády, a kolik mi hodí první voda, co? Opravdu nemůžu nějak to, jo. Ekonomiku upravovat, ceny a tak. Perlivou, neperlivou, asi chtěl rozjet tu výrobu. Počkej, kam jdeš? Tady je voda. Bych tam třeba uklidil, ale v tom počkej. Počkej, vám zmizel? Ne, nezmizel, už jsem se zmizel, když jenom prošla okolo, ta spodní. Aha. Počkej, dal jsem to na dobrý místo, tu ledničku, jako. Berí to tam, že tam je vůbec. No, zatím zajímavý teda. Kolika mi to? Hodně si tím ta hra, doufám, že tady ty věci budou všechny ještě trošku se ladit a tak. Uvidíme. Takže počkej, no tak co teda? Ukázal, co stojí? Ta krabice, to můžu nějak zmizet s nima. Tak pojďte, paní. Jste si nic nekoupila, podle mě. Nebo jo? Hello there. Jo, tak vodu. Jo, takhle. Jo, dvě vody, nebo? To všechno? Já prachy žádný. What? Musí generátor. Já tam všechny ukáď, tady to ještě. Thank you. Good day. Já to bude tři vody, dobře. A proč musím po každý vodě z té kasy, když potřebuji na Marko a další, to je bug, evidentně. To ještě nějak nefunguje. Počkej, viděl jsem teda vůbec něco. Jo, $3 mám, vidím. Jako za dolary, jo, voda. Díky, díky paní, no tak první $3, super. Jo, zlevnilo se ten upgrade tam, ten, jak se jmenuje, ten na té trojice, krumpáč, ty dva hity, že můžete, že budete mít jenom jeden, tak se to mělo zlevnit, že to stálo $200, že jo, nebo eček, nebo co tady vůbec je za to. Tak by to mělo stát jenom 75. Upgrade tady, blueprinty, ne, jsou blueprinty. A to jsou s tím dívaný tady, upgrade. Jo, 75, jo, stalo to 200. Jo, tady je ten lístky, že mohu platit za parkování, OK. Cajk, no takže dobrý, no, tak OK. Seed generátor, jo, abychom nějaký semínka asi na zeleninu, no, abychom mohli generovat nebo tak něco, co? A musím otevřít plán v komputeru, no, jsem tady na kolik stojí plán. Takže počkej, musím prostě vyrábět, budou si na to vydělat, jo. Abych otevřel blueprint. Ten stál kolik? Co to bylo? Seed generátor, 20, jo, no, zase není tolik, jako. Jsem se tam nějaký 200 nebo tak, ale. Dobře, no. Dobře. 25 doláčů potřebuji. Počkej, jak poznám, auto odjíždí. Vidím, že odjíždí auto. Mám, že tady zákazník nějak cinkne, nebo když bude dole ve sklepě. Taky zajímavý. OK. Tak. Tak. První pozdvižení jsme tady měli. Když jdu okolo. No já nevezmu, já jsem se tady mám sakra písek, jak nemám sakra písek. Co tohle to vážně nejde uklidit? Já už kaby, jsem to byla jenom ze špatné strany. Cajk, počkej, tady mám vlastně vodu, to můžeme ještě tak doplnit potom, ale měl bych teda opravdu začít pracovat spíš tady na tom úklidu trošku teď. Ukaž, už jsem udělal ty balíky, jo, udělali, dobrý. Potřebuji ten bambus, jo. No, tady to není zalitý. Jo, těch bylo asi 18, no kolik těch tyček tady. To ten bambus bláznivej. Už asi potřeboval tyhle klády zrušit a chvíli sázet bambus a dělá vlastně na to nemá semínka. Ačkej, něco upadlo, no, to bude asi, vole, no, ale dej semínka. Tyhle. Potřebuji uklidit, víte co, já tady trošku, teď postarám tady o úklid a zkusím to nějak nadělat aspoň
Nějaký bambus, aby jsme měli do foroty, když se vrhneme zase nějaké další věci. Tak, bambus a fertik. Stánek bych měl mít hotový na dřevo. Tak zjistil jsem, že teda můžete zasadit, já nevím, asi až 4 bambusy, je to dost takhle v rozích. Možná 5, já nevím, možná doprostřed. Tak, já jsem tady ještě poklidil oka, najdal jsem teda nějaký prkna, najdal jsem se i do foroty ty komponenty, tavím, co se dá. Lidičky teda, oni jako, když přijdu ke kase, tak řeknou hello, nebo něco takového. Vím, že když jste třeba venku, jak to neslyšíte úplně, když se jde, tak jsem občas zaslech. Takže občas musím zaběhnout se nahoru, jestli někdo není, nebo jo. Jsem vyrazil na někdo jde. Nadělal jsem, rozhodil jsem tam teda ten stroj, začal jsem dělat... Tady perlivý vody, teda neperlivý vody. Tady jsem, jak si omylem vysypal tu krabici, co jsem měl jednu navíc, tak se vyskladnila i dolů tady, co jsem měl s těma perlivýma. Tyhle nevím, tam nejdou strčit, já koukám, jedna chybí a mně přijde, že jsem měl plnou. Buď mě to berou odsaď, to je blbost, ne? No to je jedno, každopádně vidíte, mám 11 eček. Udělal jsem solární panely, tam jsem teda spustil na chvíli, že nějak elektriku, abych manageoval, tak když jsem měl elektriku, tak jsem nadělal písek do foroty. Tady teda, tohle to nejde, že za tady tavím, solární panel jsem jeden teda nadělal. Vypadá špinavě, už jsem tady. Tak, tady jsem to, a už jsem vycementoval plochu na další, že jsem vám udělal blueprint na další, tam pak vyrábíte na tom stole ty věci a strkáte to do toho. Takže ten jeden už jsem vyrobil, takže už mám se víc energie. Tak ta výrobna vody teď zase zrovna nejde, určitě jsem se pouštěl, nevím, ten pískovač nebo něco, tak že ta energie jí bylo furt dost, tak jsem, jo, tak jsem vyrobil krabici a zatím to stačí. Tak další, tady máme bambus. A občas se teda nějaký semínko navíc hodí, takže tohle, tím jsem dones, vyklidil tu jeskyni už tam konečně. Donesem tu klej, to uhlí, všechno, co tam bylo. Takže klej jsem nadrtil, doplním tady, abych měl plný zásobník připravený, jak vidíte. Klej už mám plný, ale tady se kámen nějaký. Tak, takže tady se snažím, jak to tady funguje asi. Jo, takhle mám prostě strkat. To je nějak. Jo, ale kam mířit? Já jsem někam. Jo, ale... Kolik si tam asi tak může jít? A kam mířit? Už nemůžu jak... Nevím správný místo, kam mířit. Tak nahoru. A já se... Co je vždycky, se vyjde. No, nevím, kolik jich tam vyjde. Ještě takhle dvě dvojice potom. Aha. Nevím, šla by postavit bambus na to. Další stojánek na to. Dobrý. Tak. Ale jako, ty vole, tak kam mířit? Má to prázdný místo konkrétní, takhle dolů. Tak, to asi všechno, navíc už tam vlastníka. Já jdu si vyslím, jo, furt jí mám do sklad. Tak, vypadá, a ještě ne. Tak. Tak, mě se, no ještě vlastně se nemůžu dopustit, já furt nám těch, jak jsem říkal, že potřebujeme eček, aby jsme to odemkli. 25, je to možný, či tady ten týpek vlastně tady. A ne, vždycky přijde, až když odjede tam ten, ale když asfaltu víc těch ploch, třeba tady bude víc těch zákazníků na jedno, třeba to bude rychle, když uvidíme, zkusíme. Tak už jsem přišel na to, jak to funguje. Dobrý den, pane. Tady si kliknete jednou, ale pak musíte udělat dvojklik na tom dalším. Goodbye. Jste z toho nemuseli odjíždět. Takže double click ty další suroviny. Káčka, já tam vlastně tři kousky tam mám betonu, tak bych mohl zkusit asfalt, jestli budu zákazníci jezdit nějak s větší frekvencí, či čo. Tady jo, já tam nic nedal, ale pytla, tady to hoří úplně zbytečně. Cokoliv, ať to jede furt, tak... A... Já, co dělat? No, zase, já se obávám, co, že bych to dal dva na sebe. Se obávám, bych chtěl asi už moc, každý. Ukaď to rovně. A asi, já spíš. A, tak tu těch kláp mám ty docela dost furt. Třeba jich rozšířit. No nic. Rozšířit sklad. Ale tady storiš na bambus, bych dejme tomu taky mohl postavit. A něco zatím nepěstujeme, že to nic. Na semínka. Tady ty ingoty, to je nějaká paleta. Prkná to bych mohl. Tady na prkná paletu. Cement, kámen, klej. A tady, protože se tady je ta storiš na tu rudu. 20 bambusů. Tady tam nějaký na uhlí, že udělat pytlíky uhlí.
tak blíky jako s pískem nebo s kamením, s čímkoliv. Jo, prostě. A tady jsem zjistil, když jsem vzal ještě dál, že tady ta koule další, když si mohl vyrobit 20 objektů max, tady pak jsme koukali, jsou ty zamčený na 100 objektů a na unlimited, co to je, stříbrný 4-1 kompa, jako jednu bych mohl vyrobit třeba do foroty, momentálně asi úplně nepotřebuju. Počkej, no tak... Nevím, co to dělám za storage, nebo já chci potřebuji začít. A to jako na jeden druh ingotu asi jo, jenom. No, než já ho tam dávat. No, tady bych se třeba nějak tyhle vyklidit. Kaž. Čekaj, mám fotky, dám vlastně tam, ale tady nic, tyhle není místo. No, počkej, jsem chtěl zkoušet, jestli náhodou tohle není jako by. To je ta místnost, tady ten sklad jako na věci a tak, ne, nevypadá to. Tady taky nemůžu nic stavět. Bylo by to dost logický, furt běhat náhodou a dolů. Jo, ale taky, teď, sorry, nevím to sebe, no, ale někdo mi radil, že tohle znamená sklepení, susol, takže jakože rozšíření sklepení prostě 6 betonových balíků, jo, potřebuji jenom. Si to dobře chápu, což by se mi pomalu šiklo, ale... Jo, tak ten... Tak, nehoď si jim, já si hoří zbytečně celý momentálně. Tak, žezlo. Alu. Ještě jsem nedělal ty prkýnka si. Tady. Tak to naplníme hned. Si to zbavíme, tak, asa. Škoda, jak si načít to spořádávat líp, že jo. Nejde tady gnutí. Tohle bych chtěl někam ty ke zdi, no, ale... Možná, a ten workbench doprostřed, nemusel být špatný. Tomu furt lítám bez tak. Ze všech stran. Počkej, proč je modrý zrovna? Jakože zrovna jsou to válí kobalt nebo co? No, proč je to jako zrovna modrá, to jako se změní až podle toho, kterou tam dám první. Trošku zmátlo, počkej, tam třeba železo, nebo jak to funguje. Jo, to je prostě neutrální obrázek, aha. No, počkej, můžu přitopit zase trošku. Je, tady to dohodl už, jo, ty krás. Počkej, bych tam chtěl dát třeba něco jiného, zase nedám co, nebo... Ne, nedám, pomíjím. Proč je to modrý? Jo, furt bate. Takže prostě dobře železo, jo. Můžu frkat. Jo. Chápu, no, dobrý. Dobrá, dobrá. Takže takovýhle můžu si udělat... Ne, co dělám, chci uhlí. 5, si dobře vidím. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uhlí je 7. Co můžu otěžit? Jo. Tak. Tak. Cajk. Ještě nějaký shooter. No, no jsem nechtěl. Prázdně, tak. Cajkí na foroty. Teď půjdeme, co budeme udělat? Třeba jo, to parkoviště jsem chtěl zkusit. Už tam určitě někdo bude stát zase. Nebo ne? Vidím auto na parkovišti, no, ale už tam někdo stojí. No, ty tady jsou, nejsou dveře. Čekej. Jedna, tak... A já jsem si vzal úplně nedoplně, ještě nedoplněnou krabici úplně plně. Že tam to jedna fakt chyběla, no to opravdu si můžu vzít takhle. Jsem nějaká jezda. Jo, ten sloupec, to přijde. Hele, to je Fiat ten, tyjo, to poznávám. Typo, ne, typo, ty je 500, ne. Ty, je to taková to štreka strašná, ty. Přes to parkoviště a přes ten krám celý. Člověk se robí, já opravdu bych to chtěl nějakou, tyhle, koloběžku nebo něco. Kolo. Tak je potřebu těch peněz. Jen paní, jsem tady, vidíte, tak jak dlouho by tady stáli ty lidi asi do nekonečna. Thank you. Good day. Thank you. Mám taky pěkný den. Užívejte. $15. Teďka jsem si pojel zapověděl, ale sebou 25 nebo 20 je. Hmm.
ten washer, ten bych chtěl. Furt Beatou. 25, jo. OK. No, takže vidíte, jak asi teď pojedu. Čekaj, ještě zkusím to parkoviště, tyhle, vydělat. A asi teď pojedu, prostě, jsme udělali ty lové. A co dělám, tyhle, to je chaos. Jsme udělali ty lové. A mohli nějak si vyzkoušet ten semínkový generátor, ale jako sam si budu vybírat, který chci semínko, nebo k tomu, jak to asi může fungovat. Storiš na bambus, a já se nadělám i nějakou storiš na bambus, nebo tak. Zkusím to nějak trošku rozložit. Jo, takže tady jezdí nákladňáky, na kabiory, jezdí, ale nemá přívěs, cálik. Počkej, jako to každý parkování bude mít svoji tenhle, jo. Parkovací místo, svoji kasičku. Obídělo. Nemá návěs akorát. Jen pane, pojďte, mám výbornou vodu, pramenitou tady svoji domácí. Pěknou rodinnou káru máte. Jde to babičkou. Tak, cajk. No, tak ano, funguje to. Mám větší parkoviště, už jsou tady vždycky dva lidi. Tak, jak vidíte, tak už se mi prázdil ten spor, jak jsem tam dal ty neperlivý vody. Vidíte, cajk, takže už to trošku kupujou víc. Jednu a dvě flašky, nebo jednu a jednu flašku a tak, ale jak vidíte, už mám 30 Eček skoro. Zda dámo. Tak. Thank you. Díky. Good day. Jo, to by taky, baby. Stav se zase až pět oko. Jo, že to je za mafiána. Aldor. Aldor do běhku. Samá voda. Bye. Tak, jsme 34, paráda. Takže, můžeme zaběhnout do kanclíku, otevřem si... Něco. Jo, ten semínkovač. Senerátor tady. Odemčeno. OK. Tak a... Tam ho teda postavit, no. Čekaj, tady. Ztracej. Tak a tady uvidíte, trošku změny nastaly. Jak vidíte, tak... Udělal jsem tady další storage na ty klády, jak už mám pěkně takhle hezky srovnaný tady. Tady jede... Vyrábím prkna jako zběsilý, protože když se pijáme tady na tu stranu, tak jak vidíte, ano, krásně, čiličku už si začínám rovnat. Železo, měď, stříbro, hliník, zlato, kobalt. Tady mám pitlíček připraveno na kbelíčky nějaký jase, třeba tady na kamení. Jo, může být. Takže tohle se taky zbavím, tohle bordelu, tak tohle budu se hodit, no, takže už tady rudy všechny tavím. Tak. Připravil jsem si tady, to měl být storage na semínka. Ale ještě ani vlastně co jí potřebuji, jenom plácnu, když jsi neviděl. Musel zase schovat vodu, na ten stroj na vodu, protože jo, jsem se rozhodl, že jsem tam ty palety. Takže tak. Ale měl bych ho vytáhnout, no, či lidi nakupujou. Ať to vyrábí, cajk. Krása, no, takže jak jste jistý, jde palety. Takže ještě paletu, tam já tam mám tam ještě nějaký cement, na tu klej rozdrcerou, na písek bych si mohl udělat. Vlastně další blíčky na tady ten asfalt, cement, nebo co to teda je vůbec. Takže, čekaj, no tak se teď budem držet zase chvíli. Ještě tady, já jsem chtěl na ten bambus ještě storage, ale už jsem měl dost peněz, když se to otevřít, tak. Tak, tady ještě raz toho, tady mi ujela tyčka. Krása, tak jsem hezky rovná. Ale další, tak máme prkna. Asi tady bych chtít zalejt. A to nedal šuter. Tak, to zaraz obíhání tady dokola. To zase jo. Ještě musí pak člověk odbíhat nahoru ke kase občas. Zatím to teda lidí, která je hrozný. Tak se na to nemá jak naopak, no co jsme se otevřeli. Je, to není ono, musí to být tohle, a ono ne. Počkej. Kde je semínkovač? Plechovkovač. Plnič plechovek, nějaký elitní karta. Něco na mlín. Elektrická pec, to jsou nějaký vrtáci. A musí to být tohle právě? Chtěl právě předem podívat, co na to potřebovat a pak si zjistil, že vlastně ne. Co to je tohle tam činí? To kde je? Moment, tak jsem z toho jela, nebo... Will sleep generator. Reflection item. Není věci ve workbenchi. To je plán v komputeru, co jsem udělal, ne? Čekat.
Možná tady taky něco, ne, z toho. Zvonění, těžké dvě, tady to. Jo, tady signátor. Jo, drill speed improve, aha, počkej, tak to, to je úplně něco, takže potřebujeme dvě klády za A. Pak nějaký improve semínko, ať bych chtěl někam tady zahrát, tady se jí ustavit zahrátka teda všem. Cajk, takže dvě klády, no, tak můžeme využít tady ty. Ať si nešám do storage, ano, moje sislovství tady se opět může naplno rozjet. Tak, tak, já ho třeba zalejt, ne, tam, ty to vůbec neroste. Pač, ty jo, třeba zalejvat. Jo, tak tady můžeme dát tady dokládu. Jo, uče už někdo bude stát nahoře zase, tady se. Ty jo, co se dá stíhat, ty trošku, když se člověk chce trošku nějak rychlejš. Jako asi bych ty musel všechno dělat ty zuřivě najednou, že jo, to je jako jest. A zaslech jsem, někdo tam stojí nahoře. Cajk, tak počkej, jak sloužíme. Zaběhneme pak pro vodu rovnou. Oběhneme soláry, či pádíme špinavý proti energie typu. Oh, tedřina. Jeden, chlape. Bye bye, nejste vy stejný, bráchové. Dvojčata, jenom máte jinou barvu tašky, koukám. Hello there. A máte jistý oblečení, servus. Thank you, goodbye. Servus. Takže takhle tady, no. Takže takhle to funguje, no, jak vidíte ta hra. A rozvíjíte se dál, byste mi prodávat další produkty, zřejmě nějaká ovoce, zelenina tady bude teda větně. Taky. Jak můžu říct, co tady bude produkty další, to opravdu nevím. Zatím. Cajk, počkej, já jsem sem šel ještě pro vodu. Teď aspoň něco roste. Aho, blíž. No, myslím si, že to docela styl zajímavá hra. Pravdu, je. Takhle. Můžu škubát. Pytle, už můžu udělat storič na ten bambus taky. Tak. Zase to jako sice můžem, ale poroste to. Tak. Jako to je, ale někdo nezaleje. Tak tohle můžu uklidit za tím cestou. Myslím, že dohoří fočka taky možná. Jo, to automatické zalejvání a to stojí asi 500, nebo kolik to by dost ulehčilo. Bych musel prodat z té vody hektolitry, no. Ani. Jo, ale už se, ty vole. A jak se až rozstavím ty cihly za chvíli, všechno tu, no, ty rudy všechny, tak chvilku nebudu nic čeho tavit a bude to v pohodě. Počkej na chvilku moc opustit, nebo jít nějakou hoňku tady. Tak mi aspoň nějaký zásoby. Na chvíli. Tak. Šup, zkoušel jsem tady ten stromeček, nebo ten kaklus, no to sakra vůbec je. Jestli jaký třeba jdu zasadit jich víc, to jednoho, a ty nejdou. Jenom ty bambuse, tak. Já, ale myslím, že se mi na kašli, jestli ještě někam sem. Jo, jaký dva hodíky. To bylo skvělý, jo. Já nestrácím semínka, jo, lepší. Lepší, že už jsem měl vejít. Čekej, já zase někam, kde se tam ještě jaká tou růžičku, prosím. Jo, tak. Akorát. No, že. Já mám uklizenou aspoň půlku tady, na kaších. Základů. Sklepení. Tak. Bambus, nevím. Co potřebujeme. Tak, no jde. Můžeme si slit. Slit bambus sklady, ty pojedu tak, abych měl akorát, abych neměl přebytek, ale abych měl plno. Taví cajk. Počkej, co tam teda bylo? Nějaký ten drill, vylepšení drillu, nebo co? Čekaj, jsme to viděli. Čekaj, tady. Drill speed improvement. Zrychlení, jaký drill, vylepšení rychlosti. Tady teda. Nebo to nebudu to muset kupovat, doufám. Čekaj, jestli neviděl nějakou hromadu drillů, jakých. Čekaj, co to teda drill, iron black, block, drill, iron drill. Takže to těží železo? Měděný blok, měděný. Klej. Ah, jaký zrychlení. Počkej, tohle.
Jo. Kovaltový ingot, kabel a karta. Ho, to bych mohl mít hned celkem hned. Kartu bych měl mít. Kabely mám, myslím, tři. Takže očkej. Se tady pode mnou někde válej. Tři, jo. Ty praha, nebo ten jádou, mám. Díky. Akorát při ruce. Tak to napěchuje něčím. Zlato. Třeba. Takže tady to moc nemám, to je kobalt, počkej. Kobalt. Kobalt, hliník, zlato už tady mám jenom, no. Cajk, takže počkej, že to tam flákne, měl bych ostatní, bych měl mít. Nebylo, tady to nějaký... Já slyším jako nahoře, ježiš, co to za prcka. Co to, počkej, a co tam bylo vlastně teda, co říkali. 4 kobalty, elektronika a 4 kabely. 4 kobalty, elektronika a 4 kabely. Jedna. Když to je šéfe, tam budu. Tam tady něco vařím. Tak, jedna elektronika. A 4 kobalti, jo. Hej, kláda. Kláda jede. Písek bych mohl si slit, nebo štěrk teda, ať se to bude těch šutrů, ať uklidím trošku, tak. 4 kobalti, jako je fakt blbý, těle. Jo, pravím vlastně, pravím to berem. Ještě se nemůžu brát po vícero, tyhle to spátý koule se zase ty nejplatí na ten kousek si vyslit právě. A ten maličký kousíček si přeběhnou, se zase nejplatí brát tu kouli, ale zase čtyřikrát běžet sem a tam. Možná ušetřil přeci jenom nějaký čas. No tam když někdo postaví nějaký trouba do prostřed tohle, ty vole. No, to bohužel nám nešlo. Tyhle paletu na prkna jsem taky chtěl. Všechno, zase všechno bych chtěl. To je jak ten ukazatel ze Simsů, ne? The Sims, jak tam nad ním vždycky ten diamant skákal. Tak, že co to vezmu, jo, a... Vem to do toho našeho generátoru. Tak pojďme nahoru. Sloužit, no to nejde. Počkej, drill. Ne, to není ono. To není ono. Počkej, ty vole. Co je taková ptákovina, ať tady muset, co je za ptákovina? Drill speed improvement, to jsem vyrobil, to správný jsem vyrobil. Jsem zase chtěl, zamínkovač. Drill speed improvement, krát jedna. Dvě klády, speed generátor. A to je to samý, jo? Počkej, to je nějaký divný. Teď tady chybí celý takový ten... Drill. Nebo mám vyrobit... nějaký drill? Ještě k tomu. Počkej, dá, už jsem úplně ztracený. Něco mám dělat dřív, opravdu. Jdu za lidma nahoru se na chvilku uklidnit. Přemýš, ty to je nějaký divný, proč ten? Co ještě mám, kobalt, třeba. Já tu tady to jsem chtěl vyrobit, dá vyrobit, postavit. Mě to vyrábí vodu, ale... Co, jak dlouho by tady ty lidi stáli? 3 dny, 4, já zdář, skejťáku, nebo co jsi zač? Thank you, goodbye. Servus, nazdár, dámo. A co budeme šetřit teď? Na to automatické zalívání. Dlouho to bych to asi ten pickaxe. Azdar, azdar baby. Tak, kolik tam toho ještě je? Ano, ty spodní mizejí. Neperlivý. No ty, chtěl by to rozjet. Chtělo by, chtělo. Čekej, tak ty kde? Tak to je s tím tím bláznivým semínkovačem. Tady. Tak. A nevím, tohle celý musím nějak postavit přece ne, nebo ne. Tak ještě nebude nějaký drill, tohle. No tak, drill, speed. No tak proč se to jmenuje? Ty vole, jděte do hajzlu, stejně. Ježišmarja.
Tady to je, no, samozřejmě. Čtyři železný. Karty chtěl mít, pipe jsem vyválej, plast tam je, kabely dva vyrobit. A dva aluminiový, jako dva kabely a dva aluminiový. To mělo být všechno. A to jsem nechtěl. Tle. Dělit. Kabel jsem chtěl. Jaru nemám. Měďu. Sem, tohle vezmeme tam. Když už tam jdem. A to bude docela jako zábavný, furt mě to žene dopředu ta hra, bych viděl, co se bude dít. A akorát, že jo, jako abych strašně rád šel rychleji, člověk vám toho víc ukázal. Proto to beru tak, tyhle, tak asi divným stylem, divně, strašně spěchám na všechno. Takže se nějaký Čecha. Teoreticky. A kabely, karta, nevím kolik dvě, jedna, dvě, pipy, plast, plast, no můžeme rozjet jednu várku, teď se dělá fraty, teď se zbavím těch kamenů, tady mě překáží. Díky za plást. Tohle železný, čtyři. Ne, kam to cpeš? Asi super, když máte něco dělat, no. Šáhnete, musíte čekat, až to bude na natavený. Co tam bylo, hliník? To možný. Dva. Konkrétně. Yes. Tak teď máme roforoty, no. Tohle. Už viděl v příštím díle, budu koukat, co to co se mi tady objevilo. Brý. Tak to tady. Dobře, koukám, to mám trošku naší šato, ale nevadí. Vadí. Chci vědět, co se tam děje. Tak. Semínkováč, počkej, kde to má předek? Proč se to nestaví dál takhle, ne? Kolidera, proč se to nestaví, aby to bylo rovnou dopředu, tak? Tadle, mám to dle. Tak, up. Jak to funguje? Jo, tady. Vem tak velký plný vody, užijte Ečko na svý generátor pro náhodný semínko. Můžete použít ovoce, to duplicate its seed. Cože? Cože? Taký ovoce. No jako až ho budu mít asi jo. Jo, zase dolů musím mířit vlastně. Jo, tak 500 tady vyjde, jak vidím. Jak právě vidím. Slyšel jsem, haluder. Hej, bambus. Dobrý, tak. Něco máme do foroty konečně. Jsme asi slili. Akorát na nic neporoste, protože... Co? Protože to se ani tady není. Co mám dát? Ne. Se nebere pravým. Aha, tady to se bere takhle a tady to se bere... Ečkem pro změnu. To je divný. Všechno se bere pravým a tady to zrovna ne. Musím ji sjednotit trošku. No, čekaj, já musím... Třeba to mám vyřadit tu spodní tyčku, jo. Možná měl líp otočit, ale to se nevěděl, že se to bude skládat odsaď zrovna. Takže... Prostě vlastně na semínka, což bylý vody stačí, jako aby to rostlo, jo. No, tyhle, teď to na chvilku zasne, bude klid. Tak se jich mohl dělat prkrát, třeba ty storage, to jo. Tak dáme se zase kolečko nahoře. Jo, ale skočím to, ne. Tak pomůžu vám zahnout doprava, abych šel tam tu, je to asi rychlejší. Jo, já se nějak zavřít. Tady ty lidi prostě můžu nechat stát, to je konečné. Nezdar.
sranda. A nebudu mít prachy žádný. Když tady budou stále konečné. Servus 27, paráda, roste to, roste, roste, roste. Tak, kolečko. Sláry vypadají, vypadají čistě zrovna. Tentokrát. Jo. Takže vodu, jo, vodu. Voda má. Tak, počkej, semínka jenom z vody, jo, to je zajímavý. Přidat si, přidat, abych duplikoval. Kaž. To je dobré, pokud Ečko na street generátor blokování a hodně semínka. No dobré, Ečko. Už se vaří, ale kolik mi zbyl, super. Můžete použít ovoce? Jak jako a kdy, v který fázi? Jako jak ovoce? Můžete to vám nejdřív vložit a pak teprve tu vodu, nebo? Jak to mám pochopit? Už? No, ještě se to furt točí. Tak, OK. Čekáme na semínko. Uvidíme, co to bude. Takový ovoce. A v tom případě potřeba tu zahrádku. Asi, abych šel, mohl pěstovat víc toho. Zároveň i zase dřevo třeba už mám, tady oforty. Tak to vypadá. Tak to poznám. Prostě až se to nebude točit, jo. OK. Tak. Dobře, vypadá to, že máme chvíli čas. Tak zase rozjedeme ta vírnu. Jo, chází mi i uhlí pomalu, ale jistě. Jistě, ať se zbavím tady toho bordelu už okolo, co je všude možně. Na zádu. Tak, co už? Jo, už to je právě otevřeně. Otevřeně. A jak se na to mrknem. Ještě akorát. Když se podíváme. Ne. Přič, tak. Když podíváme, tak tady na tom návodu, tak tady je belík. Myslím určitě, že to je jakoby ty třísky, nebo ne třísky, jak se jmenuje tady to. Špony jakoby z toho, že jo, nebo hobliny. A když k těm přijdu, belík hoblin, to nevím. Tady to mi to nedává, skoro bych to od toho čekal, a to mi nedává. Co a jak, co to, tak se... Jo, tady. Ježiš, co jsme to dostali. No, to je ta francouzština. Ginger bré. Z kořice. Břeva, ty volno, má tady volno. Aha, dobře. Takže až zase zaběhnu pro vodu, tady si pak můžu skladovat. No to jsem tam měl postavit, no tam. To ještě můžu zrušit, že to na něj stojí ještě. Když se si nevšim, to asi zase zvedá energii, co? Když to frčí. Kaž. Jo. Jo. Tak co může být Jim Jim Bré? Kaž, když tohle zrušíme. Co? Hele, už nemáš žádný úkol. Tak už, teď už prostě víš, jak, jde, jak funguje hra a jedeš si sám za sebe. OK. Seed storage. Tohle stroj. Dneška to nejde asi, to by skoro seděl pěkně na zeď. Že se nemusí těma pytlíčkama furt běhat někam do ryce, ty vole. Je, ale ty to mám tady fakt totálně zrovna zasekaný. Tenhle stroj se mi vůbec nelíbí. Když tam asi škoda, ten je dost jeho, když už tam nadělá, no a kam bych ho pak dál. Já tu vodu potřebuji dál dělat, pytla, já nestíhám. Když tam točí na ruku, takhle mezi to. Ne, ne. Počkej, tak to dáme, no to tam před to. Už tamhle jsem prostě zatím. A asi časem nějaké hlásky, už tam je asi fronta. To opřem tady zatím. Až to rozšíříme, já jsem se zapnul něco potřebuji vůbec. Tak to se nebude stěhovat. 10 plastů. 8 prken, cukru, 10 plastů. To a výhoda. Nechalo stát, bordel. Takže mám hodně vybrat prachy zase. Cej kamenem, no a... Už nemám žádný úkol, jako to, už prostě to vidíte, jak hra funguje, no, stavíte. Rozšiřujete zahrádku, budeme mít za chvilku další produkty.
Na prodeji bude víc love. Doufám. Musíme postavit nějaký ten zeleninový stáneček tady, že jo? Stojánek, stojánek. Bye bye, baby. Už je to mafion. Mafiozo. Hello there. Thank you. Goodbye. Všichni vždycky tři, ty ve. 33 ejčík. Tak, no tak já jdu zase něco chvíli tvořit. Uvidíme na koukru. To je tady dál zajímavého a ještě se na něco mrknem. Tak, dobrý den, pane, vodu, jednu, druhou. Thank you, goodbye. Servus, ježiš, co to za... co to je? Dobrý den. Hello there. Dámo, máte strach z covidu? No, jestli už to tak nejde, tak tragický je. Covid už skončil, jo, je zase rozchle, vypadá to zajímavě, rozchle. Tak, 40 eček, paráda, už mi došla voda, neperlivá. Už se zase vyrábí další, ale nestíhám. Jako vždy, teď jsem teprv postavil. Tak, kaž vodu naberem. Trošku jsem to zase něco změnilo, kaž zalejem, nebo uděláme semínko, zalejem. Tak. Takže jak vidíte, jo, už mi vyrostlo teda to, co jsme měli tamto, nevím, toto ginger něco, což je tohle, nevím, co to má být, gingembre, francouzské opravdu nevládnu. Tak, zasadil jsem, vyrostlo mi tohle, nebo ještě nevyrostlo, ale roste tohle, nevím, co to je, tu nějaký ovoce, ty vole, kde je ta bloň, a mám tady nějaký další semínka už připravený, pamplemousse, nějaká pumpkina, že by dýně, uvidíme, tak tohle nic, ještě furt. OK, takže sranda, tak tady čekám, jo, na prkna, plast už tam mám narvaný, čeká se už na prkna, na ten zásobníček, tak, tady, stále tavím, že prodochází uhlí, téměř, že jsem se rozetáme to, že jo, nakonec jsem se to nepřestěhu zatím, zatím to tam zůstalo, jo, viděl jsem teda všechny tady ty, když jsem připravil na prkna teda už, kdybych náhodou nějakým přišel dopředu, rozbal ten stroj, já jsem furt kam stěh, jak jsou takhle. Trošku tady, no, dobrý, přikáží, tady ještě tyhle pár. Pár rut furt máme. Tam všude, všude. Takže dobrý. Tak. Takže bude nějaká, budem tam pak moc dát. Tady ještě teda tu klej, co jsem tady měl, ten bordel zlikviduju. Tak, no, a tady čekáme teda. A ten bambus, teda, to už musíme mít. Takže no, takhle, to, ježiš, kom se to skládá. A oh, to je nějaká chyba, ne? Počkej, tady jede bambus ven. Teď vidím. Prkrát mě nejvíc tyhle zasekávají, že to funguje s těma lecem a tam. Kaž, ještě furt to není, jo. Pytle. Pytli, máme prkinka, máme, až kolik jich tam chybí, tyhle. Kaž, kláda. Tak. Je to opravdu fofr. Tady to... To bych asi mohl teda už právat, ne? Když teoreticky, když postavit ten stáneček, anebo začít dělat hlínu, jak měl být zahrádky, ale nestíhám oběhávat těch 6, na to štěle víc. Ale jak je vidět 10 nějakého produktu a plus tamto, takže když to tam strčím, tak to tam je. Ale nevím, kolik to bylo toho produktu, jako jeden to byl, se počítá jako jeden. Na bedínky, nebo jenom se to počítá. Tady krát 10. Kdo ví? Autor ví. Já to nevím. Tak. Tak zlato už nějaký koukám tady mizí. Vyjetně. Jo, jde, a je uklizená trošku. Třeba tady semínka. Na ty semínka, protože já už uklidím i ty. Že ať tam roste. Ty bambuse, no. Se nějak fakt divně skládají. Jo, a vejde se jich tam přeci jenom ještě víc. Zjistil, asi nevím teda. Se to nepovedlo napěchovat nakonec. Tak. Tak už nic. Jo, to je něco jiného, aha. To je ta dýně pravděpodobně. Možná. Spíš ne. To je takový odhad. Můj podle názvu. Co je to, jsem Žižok. Už se nic nevejde, počkej, sám fakt nic nevejde, už to je všechno a ke všemu, aha. Dobrý, no, tak už asi tyhle toho necháme skrýt s tím bambusem, než budeme něco stavět. Necháme to tady prostě vyrůst a necháme to tam. No počkej, já se nemůžu, no jedna. Zase nějakou plodinu jinou, že zase.
Ne, to je zase ten bláznivý ten. Už to je to. Jo. Pojde. Počkej, to tady zůstane, to je jako hrušeň. Jestli teda vidím dobře, každopádně. A to tady zůstane ke všemu. Aha, to zase klej ten, jo. To už bude plodit hrušky teď, jo. Dobře, jo, líbí se mi. A my zmizeli moje ty. By ztratila druhá bedínka, jak je to prťavý, to se mi líbí. Jasně, jo, to jsem narval tam do toho, pravda. To je skleru za. Já vím, že tam je někdo nahoře, už něco dělat dřív, ty vole. Nějaká bedínka, fruit, card and vegetables. Jako na co bedínka, teď tady máme? Nebo, na co to? Na co to může je dobrý? Nevím. Ale, tady shop. Jsem to viděl, tady. Tady to no, small stand. Tady je 10 prken, no každopádně. Tady musí jáhodou, máme tam vlastně nějaký zákazníky. Můžeme tady připravit, pak si přinít 10, no tady tím asi dá. Asi dáme sem, ten velký výběr. Tak. Já jsem musí tu vodu vlastně taky. Jo, je to zase ten mafiánský rapa. Mě nám ho, tomu se tady líbí, evidentně. Jo, má dobrý boty, ty. Nějaký Nike Air, Air Nike. Hello there. Nazdar. Nazdar bambulo. Bye bye. Jo, ta voda, ta mě nejvíc tady taky to krká. Tak vyřešit, jo. Vevnitř aspoň nějakou, tam nějaká ta studna, že jo, možná. To už postavím, že to bude nějaký přístup, nebo jako bod k vodě. Přístupovej jsem čet, tak. Možná to. Nebo to bylo ještě zamčený možná, kde jsme to viděli. Jakou pumpu tady. Water access point component. Nevím. Jakože bych měl vodu tady, to mi dost pomohlo. Jako zkusit to můžu. Jako jsem zrovna, nevím, čekaj, nějaký inteligentnější. Není takhle k tomu schodu aspoň. No, jsem tady, jak to dám dokupy. Tak, ať máme to víc na výběr. My, jak spíš to dělat, no, uděláme ještě krabici tady těch. Počkej, tak, tak. Tady těch nebublinkovaných a pak to, počkej, takže water point, tam to, no, prostě, to jsem tady viděl, tady. Bytka potrubí, no, to by nemuselo tak složitý. Prosím, ať je to to, co si myslím, že bude voda tady. Prosím. Ty vole, si můj tolik plastu vlastně, tu vůbec nehoří už. Jsem to všechno sdělal, dáme na to. Ej, máme to opravdu něco dělat dřív. Chci udělat prkna taky. Čekaj, a ta hrušení tady už teda zůstane, jo. Občas ní budu muset moc si už konu nějakou úrodu. Na prodej, jo. Dobře, dobře. Já počkám, já mám to. Blueprint. Kolik to bylo? 5? Ty vole, kdyby to šlo nějak, ty vole. Jsi tady, ne, tohle ne. 5 si tady nasázet na stůl a pak to jenom tam nafrkat, kdyby to šlo. No tak něco. Jako chápu, že autor to chce mít opravdu hodně realistický, že všechno musíte nosit a... Tak tady to máme. Uklizený. Vidím, že fočky mi dojeli. Tak. Uf. Je to honíka, je to honíka. Bude tam ještě bude dobrý. Dva. Jo. Mění faktur. Já nemám. Nemám. V případě opravdu už potřeba další zahrádky, abych to už všechno narval, co mi tady vylezlo. Mimochodem, ježišmarja, proč to je francouzský? Aubergine, to vypadá jako lilek podle obrázku. Bych si tipnul. Dobrý. Ještě. Tak, tohle máme. Jsme to viděli, tady jsme to viděli, manufacture. Prosím, ať to funguje, jak si myslím. Prosím, prosím, prosím. Nevím dál, co bych ještě udělal.
Dívej, to je multitasking tohle, dívej. Pět věcí najednou stíhá člověk. Jo, teda, že bych stíhal, dívej, to se víc rád, už taková zapomíná pro, už po tom, co dělá člověk. Kaž, takže ne. Ne, počkej. To vlastně by mělo jít, ježiš, kam to házem, to házel vedle. Nabírat, jo, no to je nabírat přímo z té storage do té koule, jasně, nějaká země. Země ne, jo. To musím sebrat a vložit, jo, ale takhle a Ečkem by to mělo jít, jo. Jsem právě četl si nějaký ty hotfixy a tak, jak tam psali právě, že tohle bylo přidáno, jo, takže to můžete prostě jít u koule do ruky a nemusíte to házet na zem, vyndávat a strkat to, ale můžete takhle s tím manipulovat. Paráda, dobrá věc. A náhodou, co ne, to už ne. Mne. Čekaj, jo, aha, blbec, taky, co děláš? Ne, to jsem, s tím daleko nedošel, dělám tohle neprv. Ach, bože. No, jo, opravdu, to je fakt, jako, čím dál tím víc, že to... Rejcuje ta hra, ještě jedna, jo, zůstala vevnitř. Tak, asi se labím. A... No jo. Jo! Super. Super! To jsem nadšený. No. Ah, úžasný. To je hledka. Super ulehčení. No a teď už, tyhle, už to poroste samo všechno tady. Cajk. Netrefil. Dobře, mohl jsem se vám blíž tý zahrádce, ale tak já myslím, že se to bude pak nějak stěhovat všechno zase postupně. A... Cajk. Takže co? Takže... A nevím, necháme ten bambus. Jo, tady mám zrovna tunu, tyhle. Je tady pět, čekám, až tohle vyroste. Už kubem to asi na tohle nevím. Jo. Zase, už mám zase úrodu. Dobrý. Takže teď mě celá brzdí prkna hlavně. Abych mohl si udělat ten stáneček. Nahoru. A prodávat. A prodávat. A vydělávat větší lidové. Cink. Čekaj, už je to hotový. Čekaj, já jsem hotový. Tak nevším, za A a za B to mám obráceně, dobře, ok. V tom případě stukáš do grajny. Zabalíme, tak. Stříme tady do prdele, tak. A... Stříme znova. Já si dělám to nechci, chci storáž. Je storáž. Počkej, kde je předek Ergo, tak to mám poznat. Tohle předek teda. No, takový hladší zadu, tohle vypadá jako předek. Můžeme to zkusit. To je hoňka. A vypadá to, že by to mohlo být tak. Tak, jo. Už to je plodiny, jo, tolik, jo, hele, huby. To tohle nevím. Počkej, takže já vezmu přebytečný semínko, třeba tady. Půl hodiny budu hledat, kam patří, jo. Nebo počkej. Jo, dobrý, on to může hodit kamkoliv. Stačí zamířit. Tohle to ještě, tohle bych si všechno rád zasadil, až na to bude místo, co on tady vyrostlo dál. Kiwi, to poznám. Dobře, jak to dá, budem strkat se na tě nějaké bordel. To je prostě, jo, dobrý, on to stačí zamířit. Kamkoliv, on si to usadí, kam chce. Tohle a tady tuna. Kolik jsem tady těch semínek? To známe, až mě to nepustí se stromečkama tady. No já, tak přece jenom jsme splnili dnešní plán, který jsem si přece vzal, tady trošku uklidíme. V tom jen kutlochu. To se povedlo, rozdělili jsme prodej. Vydáváme těžké lvy, krása. Všechno, uklizeno, takže bombu zkrouhneme, tohle tady hol teda necháme, no. Ale nevím, čky. Možná ty stromy, no, když taky nemusí být tolik, protože by chtěli dorůstat, než se zpracuje jednu kládu. Dostihne dorůst, čky. To
nemám nic tady připraveného, nějakou storage, no tak využijem, když mi to postavili krásně. OK. No vlastně jsou prka nahoru na ten stolek. No tak já myslím, že pro... No, železo, jo tak jsem se netrefil, jasně. Já myslím, že pro dnešní díl to mohlo být všechno, byli jsme obrovský pokrok. Tady v tom mém hnízdě. Zjistili jsme, jak to všechno tady storageuje se pěkně, máme první, líbí jako prťavý. První své hruštičky, první svoje nemáme, protože jsme to narvali sem. Jo a akorát nevím, kde přijdu těm oblinám, nebo to z čeho se dělá ta hlína, abych mohl dělat víc zahrádek. Skoro by člověk řekl, že tady, ale bych z toho mohl nějak dostat, ale nevidím, pardon, nevidím tady nic takového. Nic, odalíme příště, takže jdeme ještě obsloužit lidičky a poslidí. Tam solár asi bude zasviněný, zase nějaký. Jinak vám děkuju za sledování, pokud se vám dnešní video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijdete o další streamy, videa na mém kanále, ať nepřijdete o pohled na ty fešáky, co mi sem chodí nakupovat. Zase tady ten zabiják. Servus. Tak pojď, Spartovče. Co to bude? Jedna neperlivá, dva neperlivá, třetí neperlivá, protože mi došly perlivý, nebo co? no, vypadá to, že... Ne, jsou tam. Jsou tam, ale jak mohu přepnout vlastně. Může asi bude ta krabice dalších neperlivých. Kolik máme, hele, 50, dobrý. Dobrý. Ta voda, a ta voda, to mě tak těší, že jsem to chytře vymyslel. Že jsem to zkusil. Dobrý, počkej. Počkej, co se stane teďka, počkej, jako třeba letěla perlivou. Select, stop the machine, jo, tak stop. Jo. Teď beru tuhle. Jo, a, aha, tak to musí dojet úplně, já jsem právě nevěděl, co to udělá, když tady stojí tadle. Takže to mi to vyflusne sem a teď se to zastaví a můžu změnit. Super, jsem rád, že mi nezbyla jedna. Takže teď se to zastaví a můžu dát neperlinu. Ne, počkej. Ne, jedna perlivou. Jo, už konec, tak dělej dojeď. No, tím dobím zase tímhle. Nějaký, jo, ty odjížděj. Tak pokud přijedou další. Aspoň, že nemusím ty krabice někam nosit ještě tyhle zase. Nějaký tý, jak jsem říkal. Popelnice, boták. Šup. Dobrý. Máme nějakou zásobu na chvíli. Tak, se máme věci. A, takže počkej, já mám neperlivou, jo, a potřebuji teda tuhle. Start. Super. Pojďte lidičky, pojďte, bude zelenina, už je u další turistí okolo. Počkej, se nevejde vlastně. Další turisti jedou okolo. A musí přeskočit. A s čím jste přijeli pěkným? Zákazníci. Je tady něco nízkýho. Ty jo, co to je, jaký Lambo, ne? Ej, krásu. Dvě SUVčko, jedno Lambo. Co je, to je chlap nebo ženská? Pána ženskou, paní, jste volná. To jste si vydělala, vyděláte za pokladnou v Lidlu. Platí dobře, koukám, jo. Jste si na to vydělala, cajk. Dobrý, ok. Takže jo, takže díky moc, mějte se fajn a zdraví vás, Albi. Ahoj.